Pohyb patří v Dubňanech k hlavním zájmům tamních dospělých i dětí. Ve městě funguje spousta tělocvičných spolků a klubů, a tak město uspořádalo sportovní den, kde si děti mohly vyzkoušet mnoho zajímavých sportovních odvětví a rozhodnout se, který oddíl je pro ně ten pravý. Dneska jsme jako město Dubňany uspořádali sportovní den pro děti i dospělé, kde vlastně účelem té akce je dostat sem děti, které třeba ještě nesportují, nebo děti, které by chtěli sportovat i v nějakých jiných oddílech, než dosud sportují. A vlastně zaštítili jsme to tak, aby všechny ty spolky sportovní byly na jednom místě a vlastně ten největší zhluk dětí jsme sem dostali. Na sportovním dni v hale Želva a na přilehlých hřištích se představily všechny sportovní spolky, které přibírají nové členy. Jsou tady fotbalisti, je tady basket, je tady florbal, jsou tady šipky, střelci, sokol samozřejmě a ještě několik dalších. Takže sportuje se asi v Dubňanech hodně, je zájem mezi dětmi? No, samozřejmě ten trend je jakože sestupný, takže myslím si, že ta akce by tomu zase trošku do budoucích let mohla pomoct a hodláme to plánovat v nějakém pravidelném cyklu. A je to poprvé, co jste uspořádali podobnou akci? Dřív už tady nějaký takový náznak byl, několik let zpátky. Já jsem se ho neúčastnil, takže nevím, v jakém přesném formátu to bylo a my jsme to uchopili prostě po svém, tak jak se nám zdálo, že to bude fungovat. Jedním z největších spolků působících v Dubňanech je Sokol, který sdružuje velké množství cvičenců od batolat až po seniory. Jaká družstva Sokol nabízí? Sokol nabízí cvičení pro děti i dospělé. Pro děti máme cvičení už od jednoho roku a to je cvičení rodičů s dětmi. To je přibližně od jednou do tří let. Potom nabízíme cvičení pro předškolní děti, to je tak přibližně od 3 do 6. Dále nabízí i žactvo, které má mladší a starší žactvo, které rozvíjí pohybové dovednosti, gymnastické prvky, atletické minimum tam nějaké máme. Potom máme perfektní oddíl mažuretek, které má slaví velké úspěchy, letos se staly mistryněmi České republiky, Evropy, dokonce i světa ve své federaci, takže jsme z nich úplně nadšené a slavíme s nimi ty krásné úspěchy. Co se týče dětí, momentálně prvním rokem nabízíme parkour z kyjovského spolku, který k nám dojíždí, není to vyloženě náš sokolský spolek. Co vám ještě dál může nabídnout, jsou potom cvičení pro dospělé, a to máme aerobik, latino aerobik, máme tam silový trojboj, ano, máme toho spoustu, máme dokonce i tai chi a senior tai chi, a s druhým rokem jogu. A je o všechno zájem? Ano. Ano, u dětí je obrovský zájem, musíme říct, že Sokol se těší velkému počtu, je to jeden z největších spolků tady v Dubňanech, za to jsme velmi rádi a stále vítáme nové členy, máme i novou cvičební místnost, kterou bychom chtěli využít a nabízíme prostory pro další nová cvičení. Právě do Sokola na hřišti lákali mažoretky, které se těší mnoha úspěchům. A o úspěchy a medaile nemají nouzi ani dubňanští hasiči, kteří za poslední rok přivezli domů všechny 3 cenné kovy. U Želvy předvedli malým zájemcům hned několik požárních útoků a bylo vidět, že soutěžení mají v malíčku. Jak často nabíráte mladé hasiče? Tak my prakticky během celého roku v podstatě se k nám můžou děti hlásit. Nicméně nám vlastně hlavní sezona nám začíná v únoru, únor, březen, kdy začínáme chodit na halové soutěže, takže to je ještě bez vody, to jsou spíš takové štafety, které se dejí běhat v hale. No a potom vlastně od konce dubna do června, do konce června máme soutěže venku, to jsou vlastně soutěže v požárním útoku, které už se běhají s vodou vlastně s požární stříkačkou. A kolik dětí je potřeba do družstva? Na provedení požárního útoku máme 7 dětí, 7členné družstvo. Momentálně máme družstvo mladších, družstvo starších a družstvo přípravky. Takže děti vlastně od nějakých 4-5 do 15 let, dalo by se říct. Potom samozřejmě ještě dorost a družstvo mužů. A je zájem o hasičský sport? Myslím si, že obecně je, nicméně samozřejmě tady jako je tvrdá konkurence mezi ostatníma spolkama, ale samozřejmě budeme rádi za každého nového člena. Ta členská základna samozřejmě čím je širší, tím je to lepší. I nám trenérům umožňuje vlastně jakoby vybrat dobrý tým, sestavit dobrý tým. Přímo v hale si děti vyzkoušely házení na koš při basketbalu. Ty nejmenší zaujalo florbalové hřiště, kde se pokoušeli trefit míčkem do bránky. My nabízíme florbal pro děti z Dubňa na okolí. Jsme tým Fatr Dubňany. Děláme nábory ve školce, ve škole.
tady město udělalo sportovní den, taky super věc, která nám pomáhá dostat ten sport více mezi širší obecenstvo. Jo. A je zájem mezi dubňanskými dětmi o florbal? Určitě je, ale v Dubňanech je spousta spolků, spousta možných aktivit, takže tak nějak se snažíme skloubit vícero dohromady, ale řekněme je a hodně se snažíme i okolní obce oslovovat ve školách. Během celého sportovního odpoledne si tak děti mohly vyzkoušet být na chvilku fotbalistou, majoretkou, šipkařem nebo hasičem. Kdo prošel všechna stanoviště, mohl si přijít pro zdravou odměnu nebo si zaskákat na trampolínách nebo na skákacím hradě. Děláš nějaký sport? Tancování. Tady v Dubňanech? Ano. A chtěla bys, nebo vybrala jsi nějaký nový tady na sportovním dni? Nevím. A už jsi něco zkusila zajímavého? Jo. A co? Třeba basket. Tak třeba budeš basketbalistka v budoucnu, co? Jo, já už jsem šla. Já hraju fotbal. Tady v Dubňanech? Ne, v Praze. A vybrala jsi tady nějaký další sport, který se ti líbil? Majoretky. A tady? Ano. A co ty? Já jsem si vybrala mažoretky a dělala jsem předtím mažoretky. Takže bys chtěla pokračovat? Ano. Super. A co něco jinačího? Něco, nějaký basket, florbal? Ano, florbal. Já jsem chtěla dělat basket a judo. Jak se ti tady dneska líbí? Hodně. A co už jsi vyzkoušel všechno za sporty? Tenis. Potom střílení a teď tohle. A ty sám děláš nějaký sport? Ping-pong. Asi úspěšný v ping-pongu? Jo. A jaké už máš za sebou úspěchy? Velké.